Zavítali jsme do Lužic a dnes si budeme povídat se starostou panem Kláskem. Pane starosto, jak hodnotíte rok 2023? Mám-li hodnotit nebo nějak charakterizovat ten rok 23 nebo vypíchnout nějaký stěžejní bod, stěžejní moment, jako byly v těch minulých letech, jako byl covid charakteristický pro rok 20, jako bylo tady to nešťastné tornádo 21, tak takový nějaký zásadní, dominantní moment toho roku nebyl. Což je i dobře, když ten čas nějak plyne v nějakém řádu, bez nějakých extrémů, ať už kladných nebo záporných, myslím, že to je dobře. Takže potud byl to takový jako rok normální, rok pracovní, byl to první rok fungování nových orgánů obce, zastupitelstva. Samozřejmě nemohla se do toho života té obce a i do činnosti toho úřadu nepromítnout taková ta nálada, atmosféra kolem nás, která je celospolečenská, celorepubliková nebo celoevropská, čítající nervozitu z růstu cen energií, z války, která se tady odehrává za kopcem, když to řeknu nadsazeně. Takže taková trošku nervozita, nebo užívá se pojem blbá nálada, ten rok provázelo. Takže ono se to promítlo i do zapojení třeba těch občanů do různých aktivit a do takových nějakých těch činností, které činí ten život v té obci takový košatější. Ty aktivity byly, ale bylo to poznamenáno takovýma obavama nebo takovým napětím, takovou nervozitou. Takže z mého pohledu charakteristický moment toho roku, nic extrémního se nedělo, což je dobře, ale chyběla tomu taková šťáva, taková odvaha, taky odhodlání. To tam bylo trošku cítit. Jak hodnotíte fungování úřadu? Já hodnotím fungování úřadu jako dobré. My jsme letos došlo ke několika změnám. My jsme přijali zhruba v polovině roku, jsme přijali novou zaměstnankyni, která to tady posílila, stala se takovým jako volným hráčem pro řadu aktivit, ať už společenských, kulturních, tak převzala tady podatelnu a další aktivity a osvědčila se to tady místní paní Eva Grufíková, která se skutečně stala posilou a s ohledem na odchod pod více než 30 letech naši paní účetní do důchodu jsme hledali vlastně od půlky roku náhradu za ní. Dělali jsme nějaká výběrová řízení, asi až ve třetím kole jsme našli vlastně paní Zdeňku Janu, která teď už jí skončila ta zkušební doba a která bude nastupovat a přijímat od ledna vlastně už tu roli hlavní účetní do naší obci. Takže úřad, myslím, že ty svoje úlohy splnil. Podařilo se nám ten úřad doplnit, posilnit. To též platí, myslím, proto naše SROčko, jako je LUTES, kde zase ty základní úkoly byly splněny přes všechny komplikace, patálie, které ten život a činnost přes zraky veřejnosti přináší, takže myslím, že toto se podařilo. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Já nemám takové uvažování nebo takové tu pozici, co bylo nejtěžší, co bylo nejlehčí, co bylo snadné, co bylo těžké. Každé to rozhodnutí, pokud má být činěno zodpovědně a od toho starosta, aby to rozhodnutí konal zodpovědně, tak je skutečně rozhodnutím, které se zvažuje zprava, zleva, vyvažuje se, jaký to bude mít dopad do života té obce, jaký to bude mít dopad na každého konkrétního občana. Takže těch rozhodnutí člověk činí každý den. Jsou samozřejmě mě rozhodnutí více závažná, méně závažná, ale abych dokázal vypíchnout nějaké prostě zcela zásadní velké rozhodnutí, to si myslím, že nemám. Byla rozhodnutí, které jsme konali v rámci těch našich orgánů obce, ať už to byla rada, nebo to bylo zastupitelstvo, které se týkaly například těch našich veřejných zakázek, které jsme vypisovali, protože my teď vypisujeme ještě s ohledem na tornádo, ale i s ohledem na přípravu nějakých investičních aktivit v příštím roce, tak jsme vypisovali výběrové řízení na rekonstrukci školy za 160 milionů investice. Zvažujete, jak to vypsat, jaké jsou podmínky. Vypisovali jsme výběrové řízení na nějaké aktivity na Lužáku, ještě souvisí po tornádu. Takže toto jsou taková rozhodnutí, kdy zvažujete, kdy to bude mít dopad, ovlivní to život v té obci, ovlivní to finanční stabilitu té obce, finanční stav té obce, že tato rozhodnutí konáte, ale skutečně je to o sérii malých krůčků, malých rozhodnutí, které potom vykrystalizují kolikrát ve velká rozhodnutí s velkým dopadem.
Co se nám pak nepodařilo uskutečnit? My jsme tady měli v plánu v areálu Lůžák výstavbu skautského rezortu, kde měly být nějaké 3 klubovny pro naše skauty, brontosaury, vodní skauty. Měl by tam být nějaký zázemí pro komunitní centrum. My jsme zpracovali projekty, máme hotovou projektovou dokumentaci, máme stavební povolení, máme vysoutěženou prosadnou smlouvu o dílo. Nicméně nepodařilo se nám zajistit plně financování tak, abychom se mohli bezpečně do té akce pustit. Takže to považuji za takový jako nezdar. My jsme to samozřejmě my to nevzdáváme, budeme na tom pracovat dále. Nicméně toto jsem jako, kdyby se nám podařilo uskutečnit v té línii, jak jsme to měli nastartováno, tak by mi to naplňovalo takovým uspokojením. Jsme v půlce volebního období. Jak hodnotíte naplňování volebního programu? Tak vás musím opravit, nejsme v půlce, jsme ve čtvrtině, máme za sebou teprve první rok fungování nových orgánů obce, protože volby byly na podzim roku 22 a samozřejmě je za tím se ohlédnout. My tady máme naštěstí ta, když to řeknu, politická situace v té obci, nebo ta povolební situace se velice rychle uklidnila, byly konstituovány nové orgány obce, my máme zachovanou poměrně velkou kontinuitu, protože 11 zastupitelů, kteří byli v minulém období, vlastně funguje i teď v tomto období. I v radě došlo k minimálním změnám, takže ta kontinuita tady byla zachována, což je samozřejmě dobře. Nám se podařilo nastartovat, obnovit třeba i činnost sociální komise, která tady poslední období nefungovala. Myslím, že to mělo smysl, význam i nějaký pozitivní dopad na činnost nebo na fungování a požadavky té obce. Máme tady kulturní komisi, máme komisi životního prostředí, máme výbor finanční, máme výbor kontrolní, takže tyhle ty věci se podařily nastartovat, fungují. To, že v těch orgánech obce samozřejmě dokážeme se pohádat, máme na něco různé názory, samozřejmě to je přirozené, je to lidské, ale takový ten hlavní trend, hlavní směr nebo ty hlavní priority jsou, myslím, dany a nikdo nespochybňuje, takže nemusíme nějak politikařit, nemusíme se handrkovat o každé slovíčko a dávat pozor, jestli se děláme dobře vpravo nebo vlevo, takže to je to samozřejmě pro to fungování té obce je dobře, ona se to promítlo i v době toho tornáda nebo v tom potornádovém stavu a pokračuje to i v tomto období, takže to je dobře, že takový ty malicherné spory tady nejsou. Na jakou významnou nebo veselou či smutnou událost vzpomínáte z minulého roku? Zase to souvisí s tím, že se snažím taky nepodléhat tady těm extrémním náladám, jako být prostě v tom náladě, když se něco podaří a být úplně zhroucený, když se něco nepodaří. Ale jsou to radosti tady, když se něco podaří na úřadě, když prostě se ti lidi cítí příjemně, dobře, když přijdete na setkání se seniorama a tam si s nima zaspíváte a oni vám řeknou, že to bylo fajn a že se to povedlo. Přijdete na starý kvartýr, kde se připomíná 20. výročí založení muzejního spolku a tam je prostě narvaný celý dvůr a lidi jsou rádi, máte tam publikaci k 20. výročí muzejního spolku, kterou si ti lidi rozebírají, ukazují, si vzpomínají a tady jsme měli brigádu. Tak to jsou takové maličkosti, které vás skutečně naplňují radostí a naplňují vás takovým pocitem, že to má smysl. Jo, že jste součástí toho, že tomu můžete nějakým způsobem pomoci, že to můžete posunout, že můžete prostě do toho vnést nějaký svůj aspekt, svůj pohled. Na druhou stranu vás to i obohacuje prostě od těch lidí. Takže to jsou takové drobnosti, takové radosti, které s kterými se člověk setkává. Jsou samozřejmě, mrzí vás, prožíváte, děláme tady teď výraznou aktivitu po tornádu na lokality Ploštiny, kde obnovujeme zeleň na velké ploše, přijde tam na kontrolní den a přijde tam nějaký hulvát a začne tam dávat prostě nadávat, že proč tam děláme nějaké vodní plochy, že tam budou komáři, aniž by řekl dobrý den, aniž by řekl bu, a začne tam na vás křičet, takže to je malost, to je taková, já to ani se tím nepozastavuju, jenom chci dokreslit, že i toto se tady odehrává, jsou tady anonymy, jsou tady pohazené odpadky po vesnici prostě a ti lidi to berou, někteří to berou jako však to někdo uklidí. Jo? A to jsou takové smutky, takové drobnosti, které tady jsou, takže já mám rád jako kultivaci toho veřejného prostoru, mám rád noblesu, mám rád slušné chování. Nemusíme spolu souhlasit v řadě věcí, ale můžeme si ty rozdílné názory říct slušně, korektně, můžeme poslouchat toho druhého v rámci diskuze, že on má takový názor, člověk má takový názor, ale prostě takové to hrubiánství a taková ta
nízká úroveň, to je prostě to, co člověka rozesmutňuje. Samozřejmě ten starostovský život se odehrává i na nějaké soukromé bázi. Mám radost z vnuka, který tady dvouletého, který když přijel do Lužic, tak jsme tady chodili kolem trati a pozorovali jsme vlaky a mávali jsme na vlaky a měli jsme radost, že prostě jede vlak. Bohužel potkala mě, a to musím říct, že mě to taky zasáhlo osobně, na začátku listopadu moje sestřenice, taková veselá bytost, tak prostě srazili někde na začátku Ostravy řidič na přechodu a měsíc už se zdalo, že je z nejhoršího venku, ale najednou přišla v neděli při obědě, přišla smutná zpráva, že sestřenice Zenička zemřela, takže to jsou zase takové soukromé radosti, soukromé smutky, které se týkají každého z nás. Přinášíme si radosti i ty smutky, které se odehrávají všude kolem nás, takže ten život je takhle košatý, takhle to je, takže člověk zažívá radost, ale zažívá i smutek a ten zase je vykoupen novou radostí, takže k tomu se takhle musíme stavit a musíme to přijímat s pokorou, s pochopením a s nějakým vědomím, že plno věcí nemáme ve svých rukou. Je pravda, že těch smutných událostí je někdy dost, ale jsme rádi, že můžeme tady třeba u vás, zrovna u vás točit ty krásné a v kvartýru, když si vzpomenu, co jsme točili naposledy, tak to byly úžasné a nádherné akce. Ale přesto si neodpustím jednu otázku. Když na vás někdo vybavne rok 2023, co vám první skočí úplně na mysli? Já přiznám se, že nic, kdyby to bylo rok 2021, tak na mě vybavne tornádo a vybavne na mě narození vnuka. Jo? Ale v rok 2023 My jsme dokončili rekonstrukci mateřské školky, celou tu obnovu, protože jsme začali v roce 2021 a v zimě v podstatě po tornádu jsme začali s těma v první fázi, kdy jsme rekonstruovali ten objekt a tak dále. Stavili jsme novou kuchyň, táhlo se to celý rok 2022 a v roce 2023 jsme to dokončovali. Takže já mám ty roky, řekněme 2021, 2023 a teď se dostaneme k tomu poslednímu roku, to co s okrem hovoříme. Takže já mám ten rok 2023, budu mít spojený s tím, že jsme dokončili tu školku, dokončili jsme včetně těch venkovních úprav, včetně nového oplocení, nového parkoviště a tak dále. To mám radost, protože je to pro tu novou nastupující generaci, mám radost z toho, že jsem tam potkával ty maminky, jak jsme to dokončovali, oni už tam chodili s těma dětma a říkali, jo, nám se to líbí, je to pěkné, je to barevné, je to veselé, to oplocení je pěkný. Tak to jsou zase takové ty radosti, které se vám to vrací, takže budu to mít spojené s tím, protože obnova nebo rekonstrukce nebo renovace celého toho areálu té mateřské školky byly vlastně první stupněm v celé té sérii kroků, které nás kolem těch školních budov čekají. Takže to, že jsme to dokázali, zvládli jsme to, v podstatě začali jsme to dělat bez dotace, nakonec to bylo ve finále téměř 60 milionů, z toho jsme získali dotaci 10 milionů a všechno ostatní jsme udělali z vlastních zdrojů. Takže to je taková radost a myslím, že to je taková věc, která bude dlouhodobě sloužit v těch Lužicích. A potom vlastně jsme začali v roce 2023, jsme začali tu renovaci té zeleně i na těch ploštinách, tak kde to lehlo po tom tornádu všechno, tvoří tam lesopark, myslím, že to už to rýsuje a zase kromě těch nadávek a hloupých, agresivních řečí bez znalosti, bez ladu a skladu se dostává řada ohlasů, že to je pěkný a že se lidi těší, jak tam budou jít na procházky. Takže to, že jsme to nastartovali, že už jsme tomu dali nějakou tvář, dokončí se to až v roce 2024, takže z toho pracovního řekl, to jsou takové dva momenty, které mě těší, to je ta školka, to jsou ty ploštiny. A když jsme u těch spolků, musím zmínit ten náš muzejní spolek, kde jste to konec konců tady uváděl. A to je to, že se podařilo důstojně oslavit to 20. výročí jeho založení, že jsme tam i obnovili nějaké nebo zrekonstruovali nějaké drobnosti, upravili na tom kvartýru, které bylo potřeba, a že ten kvartýr dál žije svým životem, žije prostě autentickou součástí té obce a má to smysl připomínat si různé tradice, různé historie, různé skutečnosti, které tady jsou staré třeba 90 roků a více. Jsem strašně zvědavý na ty ploštiny, na to se těším. A když už jsme u toho vlastně, co bude do budoucna, tak by mě zajímalo, jaké jsou priority pro následující rok 2024? Těžký rok. Je před náma těžký rok, ale jsem rád, že my vstupujeme, řekl bych, stabilizovaní, jak ve smyslu toho zastupitelstva těch orgánů obce, těch personálí, tak i finančně, relativně stabilně. A jsou tři takové, byl řekl, základní priority. Když navážu na ty ploštiny, tak samozřejmě bude dokončení těch ploštin, vypořádání, tam se to nějaké dotace ze Státního fondu životního prostředí, uzavření, předání, dokončení. My plánujeme i k tomu třetímu výročí tornáda nějaké slavnostní otevření, takovou nějaký procházku po těch ploštinách komentovanou, aby
ti lidi věděli, co se tam odehrálo a co to má za význam, co to má za smysl. Pak budeme v rámci té zeleně a dalších záležitostí, si myslím, že rozjedeme v příštím roce i aktivity na tom Lužáku, kde máme projekt zeleně, kde máme projekt renovace hřišť. Chceme tam vybudovat pro ty teenagery naše tady i takový pantrekový hřiště nebo skatepark a budeme hledat i zdroje nebo způsoby, jakým způsobem postavit i restauraci, na kterou se taky lidi ptají. Takže to jsou takové věci, které se budou odehrávat v té areálu těch ploštin na toho Lužáku, ale tou hlavní prioritní naprosto zásadní akce je ta rekonstrukce školy. My máme zpracovanou projektovou dokumentaci, máme potvrzenou dotaci 40 milionů z integrovaného regionálního operačního programu a v tomto okamžiku je vypsána veřejná zakázka, kde se nám přihlásilo 20 firem, takže my budeme vybírat asi z velké škály nabídek finančních. S tím je spojena, a to se bude odehrávat v prvních 2-3 měsících příštího roku, my musíme celou tu školu vystěhovat, aby jsme tu mohli tu rekonstrukci dělat. Nejde to zkombinovat provoz a tu rekonstrukci, takže celá ta škola se bude stěhovat, budeme tady mít takový areál 98 buněk, kde bude vystěhovaná kompletně škola, kde bude probíhat teď výuka. Samozřejmě bude, k tomu bude sloužit hala, jídelna, družina, ale ta výuka se bude odehrávat v mobilní škole v prostoru v sousedství Grossbeckru a Moravských naftových dolů. Takže tam se budou odehrávat rok a půl školní výuka a my se pustíme do té rekonstrukce té školy a budeme se snažit skutečně, to si myslím, že je priorita, na tom je i shoda z hlediska těch orgánů obce, že budeme chtít co nejvíc té práce udělat v době, kdy bude ta škola vystěhována, uvolněna. Takže my budeme určitě jednat v příštím roce o úvěru, budeme si na to brát úvěr, kdy, v jaké výši, co bude výhodné, méně výhodné, to ještě je všechno před námi, tady tohleto rozhodování, ale toto je priorita číslo jedna nejenom pro příští rok, ale i pro rok 25, kdyby měla být tato gro hotovo, tak abychom ty podmínky pro vzdělávání a rozvoj školství v Lužicích po té mateřské školce, po té předškolní části přenesli i do té školní, do té povinné školní výuky a to je výrazná priorita skutečně orgánů obce. Myslím si, že toto bude diferencovat, nebo toto bude i dominantně potom ovlivňovat i ty další investice, další aktivity, aby ta škola prostě byla pokryta v co největším rozsahu, jsme to byli schopni udělat. To souvisí další otázka, co se týká digitalizace obce. Nemyslím samozřejmě tu optickou síť, ale myslím spíše jako různé vyřizování dokladů a podobné věci. Samozřejmě ta agenda, která tady je, tak dneska už elektronicky běží téměř všechno. Vím, že řada lidí starších s tím má problémy, nevyzná se v tom, neorientuje se v tom, neumí to, ale prostě ten trend je jasný, je takhle nastavený, je takhle daný, my se mu nemůžeme postavit nebo ho ignorovat, takže ta digitalizace samozřejmě pokračuje, běží, ty agendy se digitalizují, víte, jak dlouho se mluví o digitalizaci stavebního řízení a pořád skutek utek a když čekáte na stavební povolení na nějakou drobnost, tak jsou to nekonečné měsíce. To asi poběží nějakým svým vlastním životem, my to neovlivníme, ta digitalizace tady je, bude, jde o to, aby byla co nejefektivnější, aby byla smysluplná, aby to přineslo nějaký efekt, ještě v tom zrychlení, zjednodušení, jestli to tak bude nebo nebude, já jsem trošku skeptik. Mluvil se už právě o těch starších občanech, jakým způsobem jste schopni jako obec pomoct těmto občanům právě s těma digitálníma věcma, které bohužel oni nejsou schopni? My jsme v kontaktu se spolkem, seniorů, takže kdyby i odtamtud vzešly nějaké požadavky, jsme připraveni pomoci samozřejmě řada těch mladších lidí, těm svým rodičům, babičkám, dědečkům pomáhá. Skoro už i já potřebuju samozřejmě v řadě věcí taky v tomhletom pomoci, ale nějaký speciální program, že bychom měli na to, aby jsme tady prostě zajišťovali digitální gramotnost nebo já nevím, finanční gramotnost. Ten požadavek nevzešel nějak, že by tady byl aktivně požadovan nebo vznášen, takže necháváme tomu takový jako přirozený průběh zatím. Novinky v odpadovém hospodářství. No, novinky jsou takové, že se bude všechno zdražovat, jo? Že se zvyšují poplatky za uložení odpadu, že samozřejmě s cenou pohonných hmot souvisí náklady, které tam potom jsou. Takže my jsme museli přistoupit, my jsme dělali teď nějakou analýzu posledních 4-5 roků z hlediska nákladů na poplatky za odpady, respektive náklady, které to obec stojí, protože Lužice nemají zavedeny poplatky za likvidaci odpadu. My jsme to řešili doposud koeficient
koeficientem daně z nemovitosti, který byl 2. My jsme museli, protože ten doplatek na ty odpady, už to bylo v řádu 4-5 milionů, které obec musela vydat, aby se to rentovalo, aby to bylo na nule, takže jsme museli přistoupit k tomu, že jsme nezavedli poplatky znova, v tu linii držíme, ale zvýšili jsme ten koeficient ze 2 na 3. Takže tak jsme nějakým způsobem pro příští rok uvidíme, kolik nám to máme nějakou představu, kolik nám to ta z nemovitosti by měla přinést, a jsou to dominantně finanční prostředky, které jsou právě věnovány na likvidaci těch odpadů. My jsme nešli cestou toho poplatku, šli jsme cestou prostě úpravy daně z nemovitostí, což samozřejmě někdo pochopí, někdo nepochopí, bude taky nadávat, ale ta ekonomická realita je jasná, je průkazná. O to víc mě ale pak mrzí a bolí a tíží, a když jdu kolem, tak řada lidí možná mě vidí, jak sbírám odpadky, jak se zvedám a sbírám tu plastovou láhev, tu odvozený papírek a tu nějaký další obal, že prostě odpadkové koše jsou po obci rozmístěny a toho nepořádku není někdy málo, které tak volně ty odpadky tady lítají a ty někdo musel tam hodit. Ty tam musel někdo hodit, a protože myslím si, že ve světě vždycky funguje, nebo je tendence, aby fungovala nějaká rovnováha ve všem, takže když jsou hlupáci, kteří to odhazují, tak jenom jedou z auta, z okna, nebo jim něco prostě dojí tatránku a vyhodí ten papír, tak jsou zase lidi, kteří to musí po nich uklízt, aby ta rovnováha pokud možno byla zachována. Takže jsou ti hlupáci, kteří to odhazují, a pak jsou lidi, kteří jdou a sbírají to, není jim to jedno. Všechno je o lidech. Ano. Poplatky v roce 2024 v Lužicích. My těch poplatků nemáme zavedených tolik. My máme, jak říkám, my řešíme ten poplatek za ten odpad, který se u nás neplatí, tak řešíme formou té daně z nemovitosti. Pak jsou tady nějaké poplatky za psy, které se tady vybírají, a jsou tady potom poplatky za užívání veřejného prostranství. To jsou spíš takové akce typu, jenom když jsou tady hody, tak prostě pro nebo když tady je někde nějaký stánek dlouhodobě, nebo nějaká, to se týká hlavně těch liniových staveb, kde je uložení té stavební suti nebo stavebního materiálu, výkopků z hlíny. Takže to jsou potom finanční prostředky, které formou té obecně závazné vyhlášky o místních poplatcích a o poplatcích za zábor veřejného prostranství vybíráme, ale jinak my ten poplatkový systém samozřejmě je stočné, které tady vybíráme prostřednictvím LOTESu, ale jinak žádný ten režim nebo nějaký složitý režim poplatku nemáme ustanovený. A co bude pro obec nebo pro vás osobně největší výzvou v roce 2024? Tak my začneme, ta výzva přijde hned z kraje roku, protože my bychom rádi uskutečnili první důležitou věc, a to je to, že chceme využít jarních prázdnin a pololetních prázdnin, což je přelom ledna a února, aby se nám podařilo přestěhovat tu školu. Protože od toho se potom odvíjí, jednak bychom využili skutečně ten prostor, že bychom nemuseli nějak přerušovat tu výuku, ale aby jsme pokud to jenom trošku půjde, a tam všechno směřujeme k tomu, aby to dopadlo, aby jsme mohli vlastně to druhé pololetí, to znamená po těch jarních prázdninách, začít tu výuku už v přestěhované škole. Tak to je první výzva, řekněme první 2 měsíců. Pak samozřejmě na to hned naváže, já počítám někde v březnu, že bychom měli zahájit tu rekonstrukci školy jako takové, tak abychom vybrali dobrého, solidního dodavatele těch stavebních prací a celou tu akci rozjeli. Takže toto je řekl, hlavní výzva, která souvisí s tou školou, to znamená rozjet tu naši mobilní buňkovou školu a rozjet tu rekonstrukci té školy jako takové, dokončit samozřejmě ty ploštiny, rozjet aktivity na tom lužáku. My jsme byli v roce 2023 úspěšní výrazně v dotacích. My jsme přinesli do obce finanční prostředky dotační v objemu zhruba 85 milionů korun. Ten rok 24 asi v tomto tak úspěšně nebude, nicméně budeme se snažit samozřejmě co nejvíce těch finančních prostředků dotačních z různých zdrojů získat, tak abychom v těch aktivitách mohli pokračovat, ale ta největší výzva skutečně je přestěhování školy, zahájení provozu v té mobilní škole a rozjetí rekonstrukce základní školy. Toto je výzva prvního kvartálu jako hrom. To věřím, to bude opravdu velice komplikované. Jak se připravujete na zvládnutí navyšování cen energie?
Tak já doufám, že už to hlavně nevyšlení máme za sebou. Jo. Já doufám, že už, že samozřejmě se nás to dotklo. My jsme teď vlastně na podzim uzavírali nové smlouvy se společností E.ON. Snad v okamžiku, kdy to bylo výhodné, takže máme ceny uzavřené na jeden rok. Tak já předpokládám a jsme ujišťováni ze všech možných stran, že ten nárůst by měl být minimální. Takže já doufám, že tím, že jsme zvládli ten skok z toho roku 22 na roku 23, takže teď už ten nárůst takový nebude. Máme projekty rozpracované z hlediska energetických úspor, to znamená součástí rekonstrukce té školy, je i zateplení, je tam nějaká rekuperace, je tam vzduchotechnika, je tam i fotovoltaická elektrárna a to samé teď budeme ještě odehrávat a máme tu přípravu hotovou na mateřské školce. Kdybychom na těch obecních objektech chtěli tu fotovoltaiku nainstalovat a takhle nějak musím taky ušetřit. A co je ještě potřeba říct, byť to nebude mít úplně přímý dopad do cen energií nebo respektive do našich nákladů s tím spojených, a to je to, že obec Lužice má zhruba 43% podíl v solární elektrárně Selu Energy, která je tady postavena za 55. V 2024 už bychom měli mít vyplacené první dividendy, které tam budou. Budou to částky v řadu milionů korun a chceme je dominantně použít právě na tu školu. Jak volné prostředky, které tam vložíme do té investice jako takové, tak v těch dalších letech, protože předpokládáme, že ta úroveň těch dividend bude záležitostí v nejbližších 5-7 let, takže bychom potom třeba rádi využili na zpátky toho úvěru něčeho takového. Předpokládáme, že i tato solární elektrárna začne přinášet finanční prostředky pro tu obec a budou to finanční prostředky nemalé v řádu jednotek milionů korun ročně. Jste dobří hospodáři, když umíte takovýmto způsobem získat peníze. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Já si přiznám, že si osobní předsevzetí nedávám, já na ně moc nevěřím, protože vždycky je takový ty, že budu chodit do fitness a budu jíst zdravě a budu se věnovat rodině a mít dost času na takové makové aktivity. To se krásně řekne 2. ledna a 7. ledna je to všechno jinak, protože ta realita života nás převálcuje. Já jsem už o tom hovořil, já bych chtěl dál vykonávat se svým osobním dobrým vnitřním pocitem a klidem, bych chtěl dál vykonávat roli poctivého, dobrého, vnímavého, empatického vesnického starosty. To je drobná, každodenní, nenápadná práce, která přináší tu radosti, ty smutky, tu výzvy, tu zklamání. Takže já věřím na takovou tu každodenní, drobnou, mravenčí práci, věřím na empatii, věřím na pozitivní náladu v té obci, věřím, že se ta pozitivní nálada musí šířit neuměle, ale přirozeně i nějakým prostě svým vystupováním, svým chováním, svýma činama. Takže na to já věřím, na takovou drobnou práci, na nějaké velké předsevzetí, které se skutečně vybubnujou a za 14 dní všechno jinak. A je z toho zklamání, rozčarování a kolikrát zmatek. Já nevěřím, chci skutečně po malých krůčcích dělat všechno pro to, aby se nám v Lužicích dobře žilo. Včetně mě samozřejmě. A to se vám daří, co můžu potvrdit. Co byste popřál občanům Lužic do nového roku? Já bych jim popřál, aby se jim v Lužicích dobře žilo, aby tady žili rádi, aby se spolu podíleli svými konkrétními každodenními činy, chováním, způsobem jednání, způsobem uvažování na tom, aby jsme se tady cítili dobře, aby jsme se tady cítili sousedsky, aby jsme vytvořili dobrou pospolitost, aby měli dobré a pozitivní uvažování, dobrou a pozitivní mysl, aby se zajímali o ty věci veřejné, které můžou si kolikrát říkat, že se nedotýkají, ale oni všech se nás to dotýká, to rozhodování i těch orgánů obce má prostě pro jejich každodenní život nějaký dopad, takže aby byli vnímaví pro to dění, aby se dokázali vzájemně naslouchat. Protože já myslím, že dneska žijeme v hluku, kdy každý všemu rozumí, každý má na všechno názor a každý prostě ví, jak by to ten, kdyby on to mohl dělat, jak by to místo toho druhého udělal lépe, násobně, ale realita by byla úplně jiná. Takže já věřím, že nejenom, a já se přiznám, že na plno věci nemám názor, plno věci nerozumím, nechám si poradit od lidí zkušenějších, chytřejších, od lidí, kteří jsou odborníky na energetiku, odborníky na to, nechám si poradit, protože samozřejmě z těch názorů si teprve utvářím nějaký svůj názor, aby mohl zodpovědně rozhodnout. Ale netvářím se, že všemu rozumím, všechno vím. Není tomu tak. A
Proto je potřeba naslouchat. Já myslím si, že to naslouchání nám vůbec celospolečensky chybí, že to je taková disharmonie individuálních názorů bez toho, aniž by ty názory někdy mohli propojit, a to propojování se právě může odehrávat prostřednictvím toho naslouchání. Takže ať si vzájemně nasloucháme, ať nepodléháme různým mediálním senzacechtivým, prostě vytrženým skutečnostem, falešným skutečnostem v řadě případů, ať si zachováme takové jako nadhled, ať si zachováme takový selský rozum, ať ty věci bereme střízlivě, ať nereagujeme hned každou vteřinu, že se něco odehraje, nechme někdy ty věci uložit, one se možná druhý den budou jevit v jiném světle, možná, že tím, že je o týden odložíme, že se možná i vyřeší kolikrát sami, nebo přinesou jiný aspekt, jinou optiku, jiné vnímají, jiný úhel pohledu, a zkusme nastavovat i té veřejnosti, těm našim sousedům, těm našim přátelům, známým v rodině, zkusme nastavovat vlídnou tvář a chovejme se k sobě kultivovaně a noblesně. Takže to si přeju nám všem tady v Lužici. Já myslím, že pokud jenom trošku se to budeme snažit, takže se to může promítnout i pozitivně do té celkové nálady, celkové atmosféry v naší obci. Já jsem naslouchal velmi pozorně a moc vám děkuji za příjemný rozhovor. Já děkuji taky za to a přeju i vám, i televizi RTV, s kterou dlouho spolupracujeme, aby se i vám dařilo, abychom i tady v Lužicích mohli na tu spolupráci z těch minulých let navázat, a doufám, že jsou proto z naší i z vaší strany vytvořeny všechny podmínky. Určitě ano. Děkuji. Děkuji taky.